jsem Kátě a vítám vás u dalšího videa a dneska to je video, které je přihláškou do soutěže Czech Knicks Awards. Abych byla přesnější, tak bych asi měla říct Knicks Awards Czech and Slovak, protože letos se spolu s Čechy můžou zúčastnit i naši bratia Slováci, to znamená lidé, kteří mají trvalou adresu na Slovensku, takže zase se Česko a Slovensko spojilo. Jinak registrace do této soutěže probíhá do dnešní půlnoci, takže fakt umím dělat věci s předstihem, jak můžete vidět. Jinak se soutěží ještě ve spoustě zemí po celém světě, třeba ve Španělsku, v Itálii, v Polsku, pak taky severské státy jdou dohromady do této soutěže a nově také Švýcarsko letos. Takže to sledujte, já si myslím, že tam budou úžasný videa teďka na YouTube přibývat. Každým kolem se bude kvalita zvyšovat, zlepšovat a doufám, že nebude o originální nápady nouze. Já jsem se letos rozhodla odvážně také přihlásit, jako vstupní video je tohle video, je to srnka Bambi, trošku s nějakým nádechem do futurismu, já mám třeba takové nějaký pyramidy, tady mám iluminátský trojúhelník, aby to nebyla jenom vyloženě taková ta klasika. Jinak, co už teďka jsem viděla na internetu, ta konkurence je opravdu veliká, já doufám, že se vám tohleto video bude aspoň maličko líbit a uvidíme, jestli se ještě v této soutěži uvidíme. Tak jdeme na to. Jako první použiju tuhle tu tvářenku od NYX, která je v odstínu Taupe, odstín 22, a jinak je to High Definition Blush v takovém studeným hnědém odstínu. Kdo na mě kouká, tak samozřejmě už tady tu tvářenku u mě viděl. A teďka si vykonturuju celkem klasicky obličej a bude to základ pro to líčení, který budu dneska tvořit. A teď já se vrhnu na vykonturování nosu, měl by působit víc plasticky, i když já ho mám plasticky docela dost, takže to nebude asi zase takový problém. Ve výsledku by ten nos mohl působit až úplně hranatě, což by bylo asi úplně nejlepší. Jinak zatím ke štěstí mi stačí takovýhle štěteček na obočí, pracuje se s ním fakt hezky. Ale potom použiju samozřejmě i jiný náčiní. Teďka bych šla na oči a začnu spodníma víčkama a takhle bílou linkou, kterou se pokusím nanést i do vnitřní linky. A taky i pod oko. Pak pod bílou linku pod okem dám ještě tu světle hnědou od NYXu a nanesu ji do ztracena. A teďka už jdu na horní víčko, nanesu tam studeně hnědý stín. Před celý pohyblivý víčko. Do očního ohybu přidám tmavě hnědou a pomocí tělového stínu vystrásím až k obočí. Teďka to asi úplně nevypadá dobře, ale pokračujeme, ono to bude v pohodě na konci. A teďka nanesu takový hodně úplně ledově bílej stín, takhle ještě na vnitřní půlku pohyblivýho víčka. Teďka jdeme k tomu, co už jakoby to líčení trošku vylepší, a to jsou linky samozřejmě. A u těch linek jsem se rozhodla, že udělám takhle asi na konci tak třeba tři ocásky. A aby to vypadalo jako ty řasy, jakoby malovaný, jak jsou ty kreslené postavičky. A teďka jdeme na tu spodní linku a tu povedu takhle od tady toho vnitřního koutku pod tou bílou. A teďka použiju tady ten světlý make-up, abych zvýraznila tuhletu oblast nosu a trošku takhle čelo, abych se to takhle propojilo. Nakonec, co by to bylo za líčení bez pořádných umělých řas, přilepuji poloviční řasy na spodní linku, kterou mám namalovanou pod okem, a také na horní víčko, ale pouze do vnějších koutků. Poté nastává čas na mírné opravy, kdy jsem si vzala černou linku a zesílila černou linku, kterou jsem měla pod okem, na úkor bílé linky. Dále jsem přidala matnou světle hnědou na čelo, kde potom budu kreslit srnčí tečky, a zaměřila se na čumáček. Na ten mi stačila černá kajalová tuška, kterou jsem následně použila i na rty, a černou jsem pak dortu zapracovala lépe plochým štětečkem, kterým byl zbytek make-upu, a vytvořila trošku ombre efekt na horním rtu.
Poté jsem opět, ale už naposledy použila tvářenku od Enixu a vykonturovala si s ní trošku ramena a krk, aby lépe ladil s tmavším obličejem a aby byl dobrým základem pro bílé tečky, které přijdou v zápětí na řadu. A na ně mi stačí něco jako bílá rtěnka, se kterou se mi perfektně kreslí bílé puntíky, kam jsem potřebovala a jak jsem potřebovala. A pak už tady jsou tanečky štěstí, kdy si myslím, že mám hotovo, a pak jsem si uvědomila, že mě chybí taková ta pověstná čárka, bez které by to nešlo, která vede od nosu k hornímu rtu, takže jsem to ještě rychle napravila a mám hotovo. Tak a teďka, aby to nebyla nuda, tak to ještě něčím obzvláštním. Ještě si nalepím lepidlem na řasy takovýhle čtverečky, pár na obličej. Mělo by to být něco v tom futuristickém stylu, vždycky jak se jeleni stvárňují třeba v těch trojuhelnících a nebo v té duhové mlze. Tak. Tak a teďka jdu na vlasy. Vlasy mi přijdou, že mám takový docela rozcuchaný, že si myslím, že s nima nic moc nemusím dělat. A nakonec jsem si připravila ještě takhle čelenku. Jsou tady parušky, je tady iluminátský trojúhelník. Aby jsem byla trošku future, nevím, jestli mě to vyjde. A čelenka je takové mé malé DIY. Parušky jsem si nejdřív předkresla podle předlohy v telefonu, obtáhla tavící pistolí, vystužila drátkem. Parušky jsem pak natřela černým lakem na nehty, který na nich perfektně drží, a přivázala aranžovacím drátkem na čelenku. Nakonec jsem přidala pár jarních kvítků, které podle mě perfektně doplnily čelenku, a přidala také stříbrný trojúhelník. Ještě se přiznám, že jsem měla připravený iluminátský náhrdelník takhle na krk, trojúhelník, ale ve výsledku si myslím, že to bude lepší asi bez něj. Stříbené trojúhelníky jsou také moje práce, jedná se pouze o kousek papíru, který je potažený alobalem. Takže naprosto jednoduchá, ale celkem efektní záležitost. Tak a teďka? Teď je to v pořádku. Tím se mějte krásně a čau. Got the sight to the day I retire. She's tempted with her thighs, but I know they're all lies. The devil in disguise, like a rake to my eyes.